Flotila bude čekat zde. Mimochodem, kde jsou ty ostatní tyhle ty... Jo. Ty jsou zde. Ha, oni jedou rovnou tam, zajímavé. Tady se opravuje Dark Abyss flotila. Která je právě upravena. Možná bychom mohli třeba vychangeovat něco na trhu. Deset consumer goods. Optional. Minimální. Kolik za to budeme dostávat? Proto. Musíme naškudlit nějaký. My tam máme dost obchodních dohod, které jsou poměrně drahý. A nebo to bylo tohle teďka? Ne, to bylo teďka, až se to projevilo. Okay. Dobrý. Jak to vypadá v boji? 245, to je stále síla. Víte co, uděláme to jinak, protože tady jsme udělali ještě další, což jsou 130, to bude dohromady 437. Krása, to budeme mít dostatek. Housing dobrý, pracovní místo dobrý, housing dobrý, pracovní místo dobrý, dobrý. Dobrý, jedno housing. Jedno housing jenom? Shit. A to jsem tam možná nechtěl dělat, co? To nám přidá víc. Uvidíme. Build. Možná mi postavte na zedy další armády. Někdo nám doskoumal něco. Někdo nám něco doskoumal. A kdo pak to byl? Výborně. Výborně, Lancaster. Paráda, budeme moc upgradeovat. Chceme disruptory? Asi úplně ne. Gravit... Tracking, sensor range, hyperland detection. To se asi hodí. To se asi hodí celkem, co? Uděláme to. Já vím, research alternatives, ale zatím jsme měli kliku, budu spolíhat na další kliku. Protože já pak stejně nevím, co si vybrat. OK. Jo, a edikty nám vypršely. A to je další věc, kterou tady platíme. Jasný. A to bude pěkně drahý. Au. To můžeme ale zrušit. To můžeme zrušit, protože máme consumer goods, máme spoustu. Takže to nemusíme udržovat. OK. To necháme bejt. To necháme bejt. Vy se spojte, kdo nám povýšil, Decker nám povýšil, to je krásný Dekre, ale už bys to mohl doskoumat, co ty na to. Ještě 18 měsíců a nasadíme vlastní křižníky. Hele, Igariáni se přiletěli podívat. Maliago, chtěl být někdo generálem? Psal to někdo? Nepsal to někdo? Já nevím, já myslím, že ne. Když tak mi napište přímo na mě, zavináč doktor Z, abych viděl. A potržítko. Nezapomeňte. A s kým to vyobchodujeme tentokrát? Hele, nám to ty vztahy moc nezlepšilo. No, zlepšilo, máme tady obchodní dohodu, ono to zlepšilo vztahy, ale nám se tak nějak horší ty vztahy víceméně. S Igariánama se nám zhoršily vztahy. Oni jsou xenofobní.
Hele, nechcete nějaký to? Minerály, chceme minerály? Možná energy kredity, co? Hele, půl na půl to uděláme. Dejte nám 1000 z toho, jo, vy nemáte, aha. Vy jste chudý, tak to nechcete, dobře. Co kdybych vám dal... Co? A to není špatný, to oni chtěj. S minerálama jsme teďka na tom docela dobře asi. A je potřebujeme víc. Tak, dobrý. Už jiná nemáme takovou produkci, takže ono toto. Ono to půjde. Ty nic neskoumáš, kde seš, Apophis. Apophis. Se nudíš. Ty jsi tady zasekl vlastně, co? Pojď sem. Jo, a pak sem ne, protože s těma jsme ve válce. Jo, tady bychom potřebovali zničit tohle, ty améby, ale tam se nedostaneme. Tady je co? Tady jsou taky améby. Hele, ty bys... Počkej, tak můžeš zkoumat tohle, ne? Sakra. A pak si zkoumej tohle. Tak se proletíš. Je tady ještě někdo? LG... Jo, potřebujeme pětku. Počkej, nemáš pětku a Apophisy nemáš. Tak to máme blbý, ale... To jsme na tom docela bledě. Wow, ok. Taková obíška, ale dobře. To je slušná obíška. Ok. Hele, Infer vylevloval. Výborně. Zkoumej, kde seš? Tady seš. Hezky, 19 měsíců. Paráda. Jen zkoumej, kamaráde. Eleme se, co pak tady chystá. Přistaňte s armádama. Jo, to jsme je trošku zdecimovali. Devastace je slušná. Přestaňte bombardovat. Pojďte to vysadit. Jídlo na nule. Ok, v pohodě, máme zásoby velký. Tak se ukaž, generále. Obránci se drží statečně. Naše frontové linie. Zajímavé, že frontové linie úplně... Jo, oni se stahujou. A, to je dobrý, to je docela fajn. Opuštěná brána! Počkej. Kdo to objevil? Apophis, no jasně. Hnedka, já ho někam pošlu a on hnedka objeví nějakou opuštěnou bránu. Unlike the previous one, this gateway has not been altered in any obvious way. Okay. Intriguing. Okay. Jo, tady je. Akorát je mi to na prd, protože to nevlastní. Výborně, získali jsme planetu. Nice. Okupujeme. Mají tady vlaječku. Nebo to je ta vlaječka tam normálně, nebo to je jako, že se A ta vlaječka tam normálně, tak nic. Už jsem si říkal, je to hezký, oni se jako vzdali. Tak pojďte sem, vy pojďte sem. A jak by to Igarian chtěl to? Sebrat, ale ne. Jak to vypadá? Vypadá to, že se blížíme a za chvilku budeme moci vzít to, co jsme si přece vzali. Ještě dobít pár systémů a bude to. Od kde? Co? Jak? Proč? Jo, ameby. Apophisy, zdrhej, stahují se, dělej. Fuj, ble. Stání se, šup, pryč. Počkej, co to je? Co nám nabídnete? We have a leader, an excellent fit for the Zidrian Church. An engineer, nimble finger, swift mind. Very good, with fires and long division. Chceme vědce za 300 kreditů. Proč ne? Jasně, proč ne? Je dobrý? Koho nahradíme? Koho vyměníme? Scientist, vědec Duck, Sun Anima. Psychic.
Research speed 10%, survey speed 25%. Pan Decker bude nahrazen pravděpodobně. Nebo Infer. Decker nebo Infer. Ne, Decker, rozhodně Decker, protože je pětka a bude nahradí LGO. Už to bude rošáda. What the fuck? Tak, to bude rošáda jako blázen. Decker? Jasně. Je tam. Ty nám zkoumej ty nový křižníky, jo? Ty veverko, nebo co jsi zač. A kde je? Kde seš? Decker bude velet Bigarasu a půjde vyskoumat tohle. Yes! Cool. Oj, what the hell? Jo, tady, dobrý. A bonus do engineeru, takže asi ten, kdo je na Engu. Má bonus? No, on má hlavně bonus jako celkově obecně na výzkum, takže se tak nějak hodí jako na všechno, ale má na materiály akorát, takže to jakoby je relativně nedůležitý. Těmhle bonusům já nepřikládám nějak za zázračný význam, protože nejsou zas tak důležitý. Si myslím teda. Jo, třeba teďka má 1800, 1700, shit. Pojďte sem. Pojďte sem, potřebujeme dobít ještě. Jo, minus 5, cool. Potřebujeme dobít ještě nějaký území. Co kdybychom vzali i tohle? Ale to nemáme naklejmovaný. Můžeme naklejmovat. OK. Tak nic no. Tak prej ne. Tak prej nemůžu. Člověk si chce zaválčit? Ne. Mír, ok. Takže vítězství. Dobrá. Tím pádem jsme zvítězili. To, co jsme si přece vzali, taký antiklimaktický, jako taký antiklimax. Vítězství, ok. Tak nenaklejmu, přesně tak. Dobrý. Co jsme si přece vzali? What? What the hell? Low stability? Yep. Decision. Oh, 129. Sheet. A můžu je dělat, udělat hnedka vazalem? Čekej. Šup. Okamžitě dejte, jak se to jmenuje, stané právo. A asi budeme potřebovat... jasně, invalidní to, jasně. Asi budeme potřebovat, o co lepší je hrát za roboty, když nejsi blb, tak nikdy nezemřeš, prostě uděláš update a nahraješ se do nové casey. asi budeme potřebovat udělat novej sektor, či co, že? Můžem tam dát jako našeho guvernéra. Crime, minus 25%. To se bude hodit, ne? On tady crime není žádnej. Ale možná z té nestability vznikne. Tady nějaké je. Teď já nevím, což protože tohle děláme poprvé, zdali chceme dát guvernéra teďka jako rovnou tam. Dáme tam tohle. A teďka vyhlásit vazala. Name. Random. Já nemyslel, že to vezmete tak doslova, jako jo. Že ta hra to... Když řeknu, aby to bylo náhodný, tak jsem nemyslel, že se bude jmenovat Náhoda. Oh,
a nebo se to náhodně nějak pojmenuje, až to kliknu? Schválně, asi se to náhodně pojmenuje, až to kliknu, ale většinou to funguje tak, že se tam zobrazí jméno, když tvoříte ve Stellarist jména. Tak. Hele, jaký uděláme vazala? Kirim, Avabian nebo Evandary? Co myslíte? A hlavně, co to má za následek, to nevím. Já si jdu odskočit, tak snad tam to přijdeme. To je za chvilku jsem zpět. Asi by to chtělo vytvořit z rasy, která je nejvíc useless. Já právě přemýšlím, protože my tady máme tři rasy, z čehož dvě jsou nějakým způsobem s náma zainteresovaný. Ve smyslu Avabiáni nás nesnášejí, takže si říkám, když vytvoříme sektor Avabiánů, nebo vazaly, bude nás nesnášet. A když vytvoříme sektor Evandary, se kterýma chci mít spojenectví a přizvat je do federace, bude jim to vadit, že vlastně jejich druh je naším vazalem v jisté části galaxie. A Kirim, who the fuck is Kirim? Kirim. A po s rasou, kterou máš nejlepší vztahy a nepadá, je toliko nejlepší, aby byly z federace. Lepší nápad přechod tam svoje obyvatelstvo. A dáš z něj. Okej. Okej. To není špatný nápad. Dobrá. Jakže se to jmenovalo? Jurghulak? Anebo Jurghukvel? Wow, skvělý jména. Jurghulak. Na obě asi planety dáme nějaký naše druhy. A dost možná bychom to mohli dát ze Zedie, ne? Tam je problém, no už není problém, ale... Co kdybychom to dali teda s odsaď, protože tady je plno. Začíná být, co se pracovních míst týče. Jo, to bychom mohli. A jak se to dělá? Resettle. There are no owned planets that can send or receive pops. Ha, nemůžu. Nejde to, první si tam naves své obyvatelstvo. Ano, jak, protože resettl nejde. Nevlastním žádné planety, které mohou posílat nebo obdržet obyvatele, populace. Možná protože je nízký housing. Tady je housing v pohodě, ale. Nemají zakázaný přesuny obyvatel. Dobrá připomínka. Což je pak v tom případě škoda, že to tam nenapíše, proč to nemůžu přesouvat, protože tam píše přímo resettlement prohibited. OK, výborně. Lancaster náš ve... Oh, wow. Fio, díky za odběr. Krekrino a Fio, díky. Vítejte. A jak se vede? Tak, jo. Koho tím naštvu, ale? To bude... nic, dobrý. Někoho tím určitě naštvu z těch našich frakcí, ale co se dá dělat? Lancaster na to kápl. Můžeme teda... výborně, bylo to ono. Což mě teda štve, že to tam nepíše jako důvod, proč, jo? Ono to píše jako ve stylu, teď nemáš žádný populace, nebo prostě nemůžeš přesouvat v nějakého důvodu. Ale ne, že máš nějakou vyhlášku, kvůli který to nemůžeš. A zdar, Fio, vítej. Jak je to s tou druhou emotikonou vlastně? No, Decker měl přijít, už jsem to říkal několikrát.
čeká si na Dekra, říkal, že něco vymyslí, jestli nic nevymyslí, nebo to nebude ideální, tak si nechám zařídit, tak si objednám, zaplatím si grafika, ten to vymyslí a udělá to dohromady. Ale uvidím, jestli budu chtít dělat jednu nebo tři. Myslím, že se dá dělat po jedný nebo po třech. Takže nic nevymyslel, tak se bojí přijít. Takže uvidíme. Ona ta cena se pohybuje od nějakých 35 až klidně do $50 za ty emotikony. Dokonce jsem viděl za 3 emotikony jako za $80, což je absolutně jako nesmysl. Uspokojil to frakce, jak si vede, jinak kdo vede mojí frakci. Teď Kubo, vydrž Kubo. Přesunujeme obyvatelstvo, který nebude mít kde bydlet, protože tady nejsou baráky. Je úplně úžasný. Ale my potřebujeme přesunout jenom jedno obyvatelstvo na jednu, na tuhle planetu, že jo? Pak budeme moc. Když už tam bydlí ten, když už tam bydlí guvernér, tak sakra. Odkud to dáme z Endirlangu? Enforcera tam dáme, tak. Čau. Stojí to něco? 150, auč. OK. A teď to půjde. Nebo musí mít nějaký procento populace, řekněme. Teď to jde. Cool. Nás budou nesnášet, ne? Zedarian Denomination. OK, zajímavé. Zedarian Denomination je někde na dně, ne? What? OK, jsem slepý? Jsem oslepl, či co? Nebo to nebylo aktualizovaný? Ha, ale získali jsme tenhle ten, wow. Wow, nám to všechno, počkej, nám to všechno by to vypršelo. Healthcare potřebujeme, zdravotní péči, nejsme přece v Americe. Oh, wait, what? Jo, to je tohle. Pop growth, chceme pop growth? Ale jo, chceme. A co nám vypršelo dál? Diplomatic a capacity overload. Diplomatic grants bychom asi chtěli a capacity overload bychom chtěli taky, ale to nedám, to je moc drahý. Takže si dáme jenom diplomatický granty. Crystalline sensor, sensor range plus jedna, to je zbytečně drahý. Tak. Bubák. to je hezká emotikona. A to jsou dvě, ne? Jo, ok. No jo, něco vytvoříme, něco základního. Nechám si vytvořit něco základního, nějaký pozdrav nebo něco a pravděpodobně se bude hodit něco ve stylu Failfish. To se bude používat určitě hodně. Já je nevidím v kontaktech. Loyální. They also pay 25% of their monthly energy credits. Jo, 25% energy creditu platí. OK. Oh. Oh. Oh! No! Han a Avabiani do federace. Shite. To není dobrý. Hlupák Sterak. Jsem ještě neviděl takovýhle složený emotikony na Twitchi. Nebo jako viděl jsem složený emotikony na Twitchi, ale ne takhle, jako že by to
ten text. Jo, a háni jsou na nás trošku jako naštvaný. Okej, jako lehce naštvaný. Zrušili nám... Wait, what? Ovlivní to naši... A to je jenom výzkum na to. Hele, Igariáni získali zpátky svoje to. Svoje území. Výborně, jedle a drist můžeme, jejich flotily můžeme... přesuneme na Zedy? Přesuneme jejich flotily na Zedy? Hele, vy se přestaňte furt přesouvat... Štve to automatické přesouvání. Dáme na Ocheron. Na hranice. Tak, ideálně. A nebo by teoreticky... Oh, shit. Jo. Jsme cílem Casus Belli. Prostě jsme cílem Casus Belli. Oh, oni zrušili ten commercial pact. Wow. Wow. Jo. No. Kvesibor a Avabiansans tam jsou. Shit. Neobchodujeme mi s nima náhodou teďka ještě? Ne. Dobrá. Shit. Já nemůžu nikoho pozvat. Protože nikdo nechce k nám. Nikdo nechce k nám. Jsme skvělá federace. Máme váleční lodě. Máme skvělý výzkum. A máme sušenky. Jo, tady jsou, už je vidím. OK. Kurník šopa. Krým. Jo, jo, ten je u kolektory. Znič Abemiči, jak se volají. Co? Abemi? Jsem zpět? Co se... Stalo se něco zatím? Ne, na ní se nestalo. Jaký Abemi? Co Abemi? Nevím, co je Abemi. Já potřebuju dostat na svou stranu minimálně jednu novou frakci. Nejlíp Evandary, protože jsou v přímém kontaktu s Gvesiborem. Protože teďka aktuálně tihle, tihle a tihle jsou proti mně. Shit. No, Gvesibory budou mít co dělat tady s Mongolama. To ať si užijou. Dobrá, my potřebujeme trošku se stabilizovat asi. Pravděpodobně necháme flotilu tady na Fontralu. Armádu generála Maliga přesuneme zpátky na Zed, ať si užijou. Co se týče našich frakcí, jak to vypadá? Já myslím, že popularita klesla lehce. Ano. Nebo spíš souhlas. S naším tady Giant Massacre. Uši mi se jako stále chce velký masakr. Myslím si, že jsme silní sami, tak určitě. A jsou docela velká frakce, ty krásu. Druhá největší. Oh, wow, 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 wow. Není dobrý. Nazdar, Davide, vítej. Ty příčery, které si nedovolí zkoumat, to je moc daleko. We have good workers for you, good lifters, draggers, spoilers, cleaners, healthy, clever, give us 500 alloys and we shall give you 4 rocket pops. Nope. Nope. Nechci. Nechci nic, nebudeš pínit zedariánský... Oh la la. Ale. Ola a ale. Je to rare. L-gate inside. Intensive study within the fields of the nanomachinery and subspace phenomena will eventually yield a new L-gate inside into the disabled L-gate mystery. Mystery. Tanaka-san, nazdar, vítej. Jak se vede? Tak, dobrá. Jak to vypadá na našich planetách? Mimochodem ty, jo, Kubo, co ty vedeš za frakci? Žádnou. Jsi mrtvej přece.
Ty jsi mrtvej náhodou? Jsi mrtvej, že jo? 4 pracovní místa, 6 housing, 1 pracovní místo, 6 housing. Ty. 7-3, 7-2. Ale vedle. A to máme aktivní. Tak s tím nic neudělám teďka. Shit. Počkej, cože to máme? Jak se to jmenuje? Volatile Modes. Můžeme tohle udělat. Clear Box. To mě asi moc neto. Ještě jedna drobnost. Avabiáni budou válčit, jakmile to půjde. Mají tam ten odřízlý sektor, tak by jim to chtělo zavřít hranice, když to půjde. Jo, vidíš to. A nemáme ale zavřený. Zavřený automaticky s nima stále. Byl na dně někde, ano, communicate. Close the borders, can control access towards centers. Nemůžeme zavřít naše hranice, než vyprší příměří. OK. Dobrá. A vždycky, když jsme s někým rivalem, tak jsou hranice automaticky uzavřeny. Takže fajn. S kým oni mají rivalitu? Kaloktora. Hele, nechce Kaloktora. Co Kaloktora vztahy? Jak jsou na tom Kaloktora? Jo, blbě. Shit. Proč máme tak blbý vztahy s Kaloktorou? Přitom oni mají... Protože máme rivalitu. Ale oni mají s náma, my nemáme s ním. Jo, oni mají s Igarianama, Diri, Evan... Aha, proto. Okay, tak nic. To je tak, když vaši kámoši nejsou kámoši s někým, s kterým chcete být kámoš. On tam je vazal, jo, a on je tam navíc vazal ještě ke všemu, to je fakt, vidíš to. Hele, můžeme dát migrační tu dohodu s těma našima tady. Nemůžeme, proč nemůžeme? Protože nechtějí. Jak nechcete? What? Jak jako nechcete? Hele, já vám pošlu urážku, já vás urazím. Jste ještě tak neviděli, jak vás urazím. Jo, a technologie, shit. Jasně, výborně. Lancaster Infer, skvělá práce, pánové, já vám děkuji. Co to je? Fyzika? Modes. Bereme nějaký modes? Jo, my jich máme spousta. Což úplně se mi teďka nechce. Pojďme zlepšit výzkum asi. V době zatím míru. A nyní máme Claim a War Exhaustion, což je docela fajn. Tohle je to, což teďka asi nepotřebuju. A tohle je to, což je Megaplex. Pojďme dát tohle, to se bude hodit.